Vážení a milí, vítám vás u streamu. Minule jsem si nezapnul mikrofon, takže to zkusím zreferovat. Takže, teďka uslyšíte staré skladby a uslyšíte, co jsem kdy vytvořil, nevytvořil, na co jsem dostal třeba strike, co jste mohli někde slyšet. A neměl jsem té zkušenosti, abych já vlastně si licencoval svoji vlastní skladbu a jiné věci, takže projedeme historii a než vůbec začneme, protože jsem tady už asi mluvil 5 minut předtím a teďka jsem si všimnul, že jsem nezapnul, tak důležitá informace. Hlavní originál bude na Music Makeru Jam a pokud používáte aplikaci loudly.com nebo víte, o co se jedná, tak mě tam můžete najít. Logo na tento kanál YouTube, samozřejmě video bude vytvořené, bude k tomu dodělané i nějaký... Bude k tomu dodělané, no to jsem si teda naběh. Nějaké náhledové obrázky, nebo obrázek, tak abych se z toho vymotal. Pak záznam, pokud ho vidíte čistě, dneska nejde o to, o obraz, jde o zvuk. Zvuk by měl být vynikající a záznam uvidíte na hlavním kanále. Jak probíhala skladba, teďka momentálně měl jsem v plánu 30 minut minimálně pouštět, takže svoje staré skladby, vy můžete do chatu psát, co vás napadne, protože BPM 80 jsem nikdy neskoušel, takže je to pro mě výzva a doufám, že se vám to bude zamlouvat. Samozřejmě nějaká kritika by se taky hodila, a nebo jo, tak to vypni, víš co, nemáš k tomu žádný nástroje nebo takový, ano, já to chápu. Já to buď dělám na mobilu, anebo to dělám přes emulátor, anebo vytvářím svoje skladby přes oficiální Windows Store. Tady ve Windows Store, jo, je prostě taky tato aplikace, ale každá se liší. Dříve to bylo, mám zakoupené balíčky, abych nezapomněl, dříve to bylo tím způsobem, nemusíte si kupovat nějaký premium, tak proč bych si ho měl kupovat? A z toho důvodu, proč já dělám tento stream, protože to je jediná asi forma, jak můžu s váma komunikovat, když se mě budete chtít zeptat na cokoliv a probírat cokoliv, jo? Já vám to klidně napíšu soukromně do chatu. Chat budu sledovat celou dobu. A co jsem zapomněl, včera vyšla nová skladba na tomto hudebním kanále, což je Maser Original Styl, tak proto tam je ten nejenom styl. Tak bych byl rád, kdybyste si ji poslechli a třeba tam nechali nějaký diss jako v tom komentáři, jo. A streamovat hry, hledání toho kodeku, nemám na to teďka poslední dobou čas, abych to zkompresoval tím způsobem. Ono je to složité, dobře. Takže, abych to neokecával ještě dalších 5 minut, tak hlavní kanál, co je poslední skladba nahraná, je tady ten kanál, který vidíte na obrazovce. Jo. A vánoční skladba je na defaultním kanále, což je Maserovo. Snažil jsem se to nějak rozlišit, dřív jsem to plácal nějak dohromady a to nedělalo dobře. Nečekám, že si to poslechnete, ale některé ty skladby jsou jako famózní. A děkuju zpětně všem, co mě sledovali, když jsem mohl streamovat pořádně. Teďka momentálně streamovat nemůžu, protože mi to finanční stránka nedovolí. A internet taky ne. Řeším jiné věci, ale takhle jakože můžeme komunikovat. Tak, snad jsem vysvětlil, skoro všecko jsem vysvětlil. Nějaké informace můžete najít i na Twitteru, když třeba nelifuju, tak můžete najít
Jo, teďka vyšla nějaká skladba nebo nějaký podnět. Samozřejmě Facebook pořád stále funguje. V Maserovo YouTube, jo, tam mě můžete tak nějak jako vyhledat, a nebo přes nějaké kamarády. A byl bych rád, kdyby tato skladba, o které jsem se zmiňoval, ještě jste ji nikdy neslyšeli. A tak, aby dosáhla aspoň stovky a vy byste mi s tím udělali velikánskou moc radost, třeba jedním komentářem plus ta stovka, protože 30. prosince se měl svátek. A vánoční a takový pozdní jsem nedávno vydal, ještě abych se k tomu nějak vrátil, tak nepsal jsem a nepíšu texty, samozřejmě se odhodlávám, ale mám strach psát texty. Jinak na hlavním kanále, ještě abych nezapomněl, stále probíhá to video a bude tam do určité doby, než mi někdo třeba napíše, jo, já bych chtěl natáčet nebo dělat správce a propagovat to, co propaguješ ty. Což v to nevěřím. Pak tam je ještě jedno video, doufám, že jsem ho nedal jenom přes link. Teďka si nejsem jistý, chtěl bych zkusit napsat knihu. Je tam několik témat, které by vás mohly zajímat, jak jsem přišel k tomu, jak jsem třeba začínal, nebo nějaké science fiction a tak dále, a tak dále. Takže já se mutuju na 30 minut, protože jsem ne. Ne, že bych to promarnil, ale měl jsem tady nějaké problémy, tak uslyšíte hudbu. Samozřejmě můžete stále psát, jo, já vám budu soukromně, ne soukromně, ale prostě veřejně odpovídat do chatu. Tak jo, jdeme na tom.
Tak jo, vážení, já by to nebylo tak nudné, tak vám pustím další skladbu. Tato nebyla a budeme pokračovat v tom minimálně půl hodiny nebo až do tří. Bohužel kvůli zprznění času ve svém hlasu. Tak jo. Chvilku musíte vydržet, já mám slowly, velice slowly internet a na všechno jsem sám, takže tady občas pobíhám, abych chytil signál od svého souseda, který mě nabízí internet a pak tady šachuju s telefonem, takže je to velice složité. Ale kdybyste se chtěli zeptat, zeptejte se. Samozřejmě záznam, jak jsem zmiňoval, jak je tady vidět, bude, pak tento text zmizne. Konečně já čtě. A záznam bude jak tady na Loudly, tak je na Music Makeru Jamu. Mohli třeba jamovat spolu. Nějak se této skladbě, protože ona je dobrá, tak se jí nechce. To jo, tak já to zkusím přehodit. Po toku času jsem chtěl jít. Škoda, že nepíšete. No jo, no. Jinak můj internet, ztráta je 53 ztracené snímky, takže nebojte se, snad aspoň ten hlas se k vám donese. Však bysme mohli sedět a jamovat v lese. To je taky další můj koníček, najednou mi to všecko zklamává. Tak já to zkusím pustit ještě jinak, to celý zavřel. Jedeme slowly a bohužel jedu přes emouš, protože můj telefon mě řekl ne, nebudeš mě připojovat k počítači, já ho nemám ho rád z toho důvodu, nedal mi baterku navíc k Vánocům. Tak asi tak, takže jaké jsou vaše zkušenosti, klidně můžete probírat, vymýšlet jakékoliv věci. Tak jo. A tady to vypadá velice strašně rozmazaně, když se na to dívám. No, tak pojedeme trošku slowly. Bohužel to ovládám myškou. A nějaký psaní a popisování těch textů. Někteří z vás, co mě vidíte poprvé, tak já si na to sice potrpím, ale vyjadřovat se umím jenom citově. Jo. Jste měli nějaký ten názor. Některé skladby jste určitě slyšeli zmixované na diskotékách. To je dobrá taky. Kdyby co je slovo maser vlastně. Jajk. Tak zkusíme dát toto. A věřte tomu, já tomu věřím. Musím tomu věřit. Protože na 200 nikdo nestreamuje. Pojď, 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 pojď do nás. Katastrofa. Že jsem zapomněl, pokud nemáte pořádný sluchátka.
A tak jednoduše zkrátka. Byste měli si otevřít aspoň vrátka ke svým sousedům. A tě aspoň trošku jakže poserete. Vy nejste zvyklí, že já jsem sprostý. Ale tohle nebylo nic prostého, jo? Ono je o tom mluvit, tak teďka tě poseru. Tohle bylo sprostý, za to se omlouvám. A nebo ať tě poserete. Tím vlastně, než to uděláte, je to vždycky v tónině hlasu. Když to uděláte, tak... A to nechám na vás. Pokračujeme. Jestli chcete nějaké to vyprávění ohledně těch určitých skladeb, tak samozřejmě já si na to vzpomenu. Tato skladba vlastně nikdy pořádně nebyla uvedena. Dostal jsem na to nějaký hive, ale pak přišlo období a přišly hry a já jsem potřeboval být aktivnější. Byl jsem dost aktivní. Ale to skladbu jsem nikdy nedokončil. A už k tomu nemám kvůli tomu, že vlastně vyhořel počítač. A zálohu jsem si dal na mobil. Jenže bohužel se stalo podobně jako u počítače. Ne, prostě už tě nezapnu. Už to tam prostě tlačit nebudeš. No a tak... Prostě tato skladba má jenom takový jako podgres. Samozřejmě pro všechny z vás, všechny tyto skladby po domluvě jsou legálně zadarmo pro všechny, třeba do videí, jo, nebo do nějakého projektu, který si nedokážu teďka zdůraznit, ale tu poslední skladbu, než vůbec začnu vůbec na 80 jamovat, nebo berte si to jak chcete, já v tomhle tom se vyjadřovat neumím, protože psát umím, mluvit umím a psát a mluvit umím docela někdy hodně a někdy jenom poslouchám strašně moc. Už je pak na vás. Jenom abyste věděli, projedeme si to nejhorší, nejlepší a tak dál. Vůbec nečekám, že třeba teďka napíšete. Nazdar! Tohle je třeba minimálně 3 roky starý, nebo jak je to? No? Nikdy se ani nenačtu. To nechci slyšet. Samozřejmě, že všechnu hudbu tady nemám. Mám ji i na SoundCloudu, tam mě můžete najít jako Maser. Něco. A některá hudba byla použita i na Evropě 2, ještě předtím, než vůbec existoval pořádně internet, jo, a tak dál. Tohle by měl být jakoby takzvaně Matrix, jo. Než vyšel ten poslední díl. Mezi dílama, co se odehrálo, takže vlastně, když budete poslouchat, kdyby se měl točit nový díl, tak... Je tam strašně moc volných věcí. Jdeme na to. We'll be right back.
Pardon, omlouvám se, musel jsem si odskočit a nečekal jsem, že to nebude pokračovat. Takže třeba Pete tady je jenom skladba o tom, když jsem testoval a koupil jsem si balíček, který za něco stál. Jo? Nazdar, Vevo, ahoj. Doufám, že tady se mnou aspoň vydržíš a že to nás sdílíš. Samozřejmě záznam bude, originální skladba bude zaznamenána na kanále YouTube i tady na Loudly, jo, Maser Original Style. Byl bych rád, kdyby se někdo zapojil do ty výzvy. Já to musím brát jako výzvu, aby jste mohli pokračovat v tom, co já jsem začal. Prostě nic nevědět a ukazovat lidem to, co je fakt ve skutečnosti, jaký je YouTube, jo, a bejt, když je to plus 18, aby tam bylo prostě plus 18 a děti se na to nedívali a tak dále. Takže pouštím asi, nevím, nejhorší, možná jo, možná ne. To je akorát jako průběh teďka časem. Samozřejmě, že to určitě udělám 4 hodiny, když zlobí internet a mám tady propad 59. Kdyby náhodou se něco stalo, tak prosím vás neodcházejte a napište těm ostatním, že to pustím ve stejném názvu, ale bude akorát jako pokračování v tom. Ten záznam prostě bude skutečně a skutečná skladba, pokud si chcete skutečně poslechnout v tom nejvyšším možném soundu, tak si musíte poslechnout buď přes loudly.com, tam si mě musíte najít, a nebo si mě můžete najít prostě Maserovo Original Style. Tak, nikdy, ať to bylo, ještě abych se k tomu nějak pozastavil a vrátil, a nikdy to dělat nebudu. A hlavně ohledně toho, nikdy nebudu takovej, jakože jsem makovej. Ne. Prostě žádný přestírání, ani žádný sračky, omlouvám se, teďka se bavím o hnoji a je potřeba ukázat ostatním, jaký bylo třeba YouTube, jo, jaký je třeba nějaký YouTuber, jo, a tak dál, a tak dál. Já bych to takhle zdržoval, takhle bych se nikam nedostal, už jsem na začátku říkal, když jsem to musel pozastavit, protože jsem tady vysvětluji to už částečně po třetí, tak jsem musel zastavit stream a z toho samozřejmě záznamy budou, z těch neúspěšných, když já jsem tady mluvil a přitom jsem tady vlastně v podstatě nemluvil, protože jsem měl mutnutý mikrofon. Mám ho, stačil jsem ho klejvnout, BFK, jo, a teďka budeme pokračovat. Jsem velice rád, samozřejmě důležitá informace, občas se vyjadřuju, protože jsem, nebo už jsem si navyknul bejt, hrát si na hlupáka a jiné věci, aby mě ostatní dali klid, tak je to těžší vysvětlovat. Tak pouštím ten nejhorší track asi. Mějte strpení, ono to chvíli trvá. Jako na 200 nikdo streamuje. Tak pojď.
Samozřejmě můžete psát, já reaguju stále, že jo. Nebo když to nevypadne. Dobrý, já si skladby famozdí prostě, i když je to crash. Tak se nechtějí pustit, no, tak... Jo, jo. To jsou mé první zkušenosti. Moje první kupování balíku.
Thank you.
Tak jo, teďka vám pustím další skladbu, samozřejmě, že neprojedeme asi všechny moje tracky. Což je velice závažné pochybení, nebo taková tak chyba. A... Takže Resistance Soul. Byl bych rád, kdybyste napsali do chatu, jestli chcete jako duši. Nebo jestli byste chtěli... Děti nesmí kouřit. Je to jenom samozřejmě demo, že jo? To taky nemohu dopracovat. Ale nechci... Chci se s váma zapojit. Nebo se s váma nechci zapojit a být... O, já jsem ti poslal donate. Ne, dělám si prdel. Já bych se s váma normálně setkal. A nedělal bych z toho nějaký obstrukce. O tom je můj channel, o tom je, protože nebudu nikdy úspěšný, i když nahazuju správný fráze nebo nějaký podněty, jo. Takže, buď děcko s cigaretou, nebo, čekat. To tady dá demo 001. Nebo bysme si mohli tohle to taky jakože drum yeah. A nebo bysme si mohli dát jsem u řeky a ošpouchne mě pes. V podstatě teďka jakože, ale to si pamatuju, že jo. Tak jo, já vám tam pustím v podstatě vzhůru nohama Metal Krill. Já jsem to chtěl nazvat jako Metal Krill, ale nazval se to Metal Rock a Pop. Nevím, jestli jsem to popsal správně, ale pop je správně. Takže je docela těžké něco jako proti tomu říct, že to jako včera jsem psal ohledně v nějaké komunitě ohledně svých vlasů, že jo. A zapojili si tam dvě ženy, které mají problém bomb tank. Dřív jsem to nazval, no abych to dořekl. Protože ke každé skladbě se váže nějaká historie, že jo. A oni mi napsali, koukej, co jsem našla. A tak viděli, a tak já jsem tam viděli moje dlouhé, dřív jsem preferoval jako punk. Jako punk vlasy, ne punk, jako úplně. Nikdy bych neřekl, že vlastně některé skladby předběhly i historii. Jo, že vlastně vám můžou pomoci. A tle dělaný asi 98. Takže než se rozhodnete, nečekám, že vůbec napíšete, tak vám pustím cestou jedu domů. Asi tak bych to měl přeložit. Já vím, že je tam rychlá cesta, rychle domů a tak dál. A to bych okecával. A tohle je můj asi debit. Protože stále nedokážu nacházet slova. Jednou jsem je našel a pak mě skopili zase znova.
Moje všecko je pro vás. A čím víc. Prosím vás, jestli vidíte tu skladbu dole, tak se na ní nekoukejte. Určitě jste ji slyšeli. A v té době já jsem neuměl. Plus jako rychlá cesta. Neuměl jsem. Já s tím mám ještě trauma. Odůvodňovat, nebo na to jakoby psát, že nejsem neandrtálec, ale. Mám ještě slavnější skladby. A slyšíte je třeba na Černý hoře, Evropě, možná, že jste je slyšeli i na Roku. Že bych byl přál. Bych by přál. A to jsou moje skladby. No nic. Pustím vám tohleto. Chvilku vydržte, pokud možno. To je nejvíc, když jsem nic neuměl. To je nejvíc, když jsem nic neuměl. Jedem. Pít. Abych tady mohl lehce žít. Nikdo za mnou nikdy nemohl se zastavit. Bohužel je to velice krátké, to je jenom začátek, ale se mi... Dobře, tak já vám dám stop duším, jo? Už se to zase načítá. Kdyby náhodou přestal fungovat stream, tak půjdu vyřešit něco z nějakého. Tohle je velice staré a na to si vzpomínám. To je po rozchodu mého střihu, když moje skladba, nebo spíš můj střih, než jsem začal stříhat, že pořádně.
A vždycky mě zajímalo, jak to funguje a takové ty věci. Tak jsem začal hledat východiska a nejlepší člověk, který se mnou hrál, vlastně musím to říct tak, jak to prostě mi leze z pusy. Člověk. Tak je na něj udělaný dis. Není to jako, že by byl dis, jo, ale je udělaný na něj dis. A tohle to vzniklo až potom, že vlastně ten dis z toho lolka byl disem. On byl strašný traktor. To si snad teďka vymýšlím, tyhle. Teďka mi vědomí mě řeklo, to si snad, Dave, vymýšlíš. Tak si to nevymýšlím, bohužel je to tak. Když to byl, a moje vědomí, když to byl, no, ten. Samozřejmě jsem si stanovil nějaké pravidla pro svůj třeba vyslovovací termín a nikdy jsem neřekl, že jsem streamerem a nikdy bych nemohl posoudit, že budu streamerem. A nikdy bych nemohl posoudit to, že jsi streamer. A posuzovat to z druhé strany. To je velice složité. Já vám radši pustím tu skladbu. Ale děkuji všem. Pro ně udělám ten dis. Na sebe. S originální hudbou.